Ahoj, zdraví vás Ondřej u dalšího videa a tentokrát je to video, na které jste všichni určitě strašně moc dlouho čekali. Je to video oznamující nábor na server krafaci.eu a začneme velice rychle, protože podmínky jsou trošičku oproti minule zkrácený. Je to už asi poslední nábor bez podmínek. Takže podmínky jsou pouze tři a první originální Minecraft, slušné chování a takže vlastně dvě, protože další nejsou, tak. Ale trošičku zapracujeme na přihlášce a v přihlášce bude minimální počet 200 slov, já to budu kontrolovat, jakmile tam bude o jedno slovo méně, tak přihlášku zamítám. A nebudu se ní dále zabývat. Ne, ne. Ale jo. Proč 200 slov? Protože vlastně jsem se rozhodl, že 200 slov je to takový univerzální. Přišla mi přihláška, tam měla asi 550 slov. Docela dobrý. Dalo se to číst i. A proč jsem vlastně... Věty jsem nedával z toho důvodu, protože vlastně věty... dávat, já nevím, 10 vět, tak ty věty prostě jedno, jak je roztáhnete. V tomhle případě, když máte slova, tak ty věty můžete roztáhat, jak chcete. Můžete tam napsat něco o sobě, vlastně, a čím víc, tím líp, vlastně. Odkaz na YouTube kanál Next Minecraftu a pokud máte Skype, pokud ho nemáte, tak se ho založíte. Velice jednoduché. A prosím vynechat takový ty různý zkratečky NVM plus, to úplně nesnáším. Za A nejsem plus, za B nejsem hele, za C nejsem you. Když jsme to skončili. Jo a přihlášky, co se týče, můžete použít určitě na internetu, když budete hledat. Použijete strýčka Google. Tak ten vám určitě něco poradí šikovného. A přihlášku pošleš na e-mail ondryzavináčatlas.cz. A vyhlášení proběhne 31. července, možná na bože bude live stream zrovna. Dřív ne, takže a co se týče ještě kolik lidí vyberu, nevím kolik jich bude, protože to se ještě rozhodnu. Můžou být jeden, můžou být dva, může jich být pět. No to už asi ne, spíš dva, asi dva budou. Takže dejte si opravdu záležet a uvidíme, počkám si na vaše přihlášky, budu zcela rád. Jak jsem slíbil, od 1. července už to máte na webu, bohužel video dávám až teď. Takže děkuji za pochopení a pokud něco nechápete, tak to nějak pochopte. A nebo se zeptejte a to už bude opravdu všechno, takže děkuji za pozornost, uvidíme se u dalších videí a zatím čau.